Francouzský esejista José Joubert napsal: děti potřebují spíš vzory než kritiku. Mým dnešním hostem je Vendula Auš-Svobodová. Ahoj, Vendulo. Ahoj. Ahoj. Jakub tady není dneska, za chvilku si řekneme proč. A ještě předtím mi řekni, kolik mu je. Přesně. Je mu přesně 6 let. 6 let. A má nějaké vzory teďkon? Tak samozřejmě má spousta okolo sebe hraček, ale těch si moc nevšímá, takže ani v těch nějakých vzory nebo v nějakých filmech nebo seriálech nehledá. Má moc rád živou přírodu, zvířata, chytá všechno, co je živý a jeho největším vzorem je asi v současné době otec. Čili jeho vlastně nevlastní otec Patrik. Co na něm má jako nejraději? Co tak vidíš, že na něm jako, že se mu jako na něm hrozně líbí? Vzhlíží k němu jako k mužskému vzoru, protože přece jenom je to malý chlapeček, takže my jsme teďka strávili krásnou dovolenou v Itálii a viděla jsem, jak Jakub kopíruje jeho chování. Takže spolu koukají po ženských, chodí na masáže a hrajou si a vždycky vím, že tam zazní, že táta je největší a nejsilnější. Vendulko, on tady není dneska s náma, tak řekni nám proč, protože vlastně doteďka tady snad všichni, kromě Pavlíny Daňkové, která má syna, kterému je 21, tak tady všechny děti byly. Jakoubek samozřejmě po tom všem, co se před 5 lety stalo a byla upřená neuvěřitelná mediální pozornost a byly tam i takový ty otravní paparaci, takže on má na to opravdu velkou alergii, má z toho trauma, takže i když třeba v rámci mé práce nebo někde se s tím setká, tak mu to nedělá dobře. Je pak zakřiknutý a myslím si, že to není dobrý ho vlastně tomu vystavovat.